Dobrý den, přátelé, vítám vás na prvním kanále Jiného média. A dnes si popovídáme s hostem, který přijel z Ruska, z hlavního města Ruska, Moskvy. Jmenuje se Alexej. My jsme se seznámili osobně dnes a tak nějak Alexej mě zná z Facebooku. Nasledujte. Sleduje mě v Moskvě. Už jsi slavný v Rusku. Už jsem tady dokonce slavný v Rusku. Já jsem rád, že jsem ho mohl, že můžu Alexej poznat osobně. Alexej přijel k nám do České republiky. Zaprvé tady žije a pracuje. A chtěl právě se setkat se mnou osobně. A důvod tohle setkání je ten, že si popovídáme o určitých předsudcích a věcech, které si myslím, že by postupně v naší společnosti měly vymizet. A to je jistá nevraživost, která je do naší společnosti podle mě zasevána úmyslně. Takže my jsme se s Alexem už bavili o pár věcech. A tak já bych nejdřív navodil takovou, dejme tomu, náladičku v tom, že v naší zemi je to tak, že mezi Čechy, Moravany a dejme tomu teda Rusy jsou obě dvě nálady. Je tady nálada, kdy spousta občanů České republiky inklinuje k Rusku a má Rusy za naše přátelé. A pak je tady spousta jiných občanů, kteří právě naopak mají Rusko za víceméně nepřítele. Jo, já a to přímo, vidím, no. Přímo hrozbu pro Evropu jako takovou. Jo, ale nechceme bojovat. Nechceme. Takže ty, když tohle slyšel, tak ty říkáš, že vlastně Rusové, jako, co ty máš ten názor, nechtějí bojovat, nechtějí válku. Od mnohých Čechů slyšel jsem to, že chceme vyvolat válku, ale to není možné, to není pravda. Takže kolem tebe jsou lidé, kteří, když se bavíte, tak o válce vůbec nemluví. Vůbec nemluvíme, ale jsme připraveni, protože každý Rus, každý muž v Rusku, je to voják, jako ruské armády. A pokud potřebujeme něco takového, jako... Takže s tom dobře rozumím, každý občan, muž Ruska je povinen vlastně jít vojny. Do armády. Na jak dlouho? Jeden rok. Dřív to bylo 2 roky, teď je to 1 rok. Což si myslím, že proti tomuhle těžko někdo může něco namítat, protože vidíme z naší vlastní zkušenosti v České republice, co se stalo, když náš slavný pan prezident Václav Havel, humanita, zrušil vlastně za pomoci našich politiků povinnou vojenskou službu. Kam to došlo, vidíme dneska. Nemáme strážené hranice, máme obrovské problémy. V naší zemi je daleko víc takových věcí jako mafiáni. Armáda to je síla vlasti. Tak, bojíme se vlastně dneska o svoji vlastní budoucnost. Takže těžko namítat něco proti tomu, co jsi právě řekl. Jo. Já bych se tě chtěl zeptat na takovou věc. A mám svou vlastní zkušenost, jak se na to vlastně podíváš. Já jsem přijel takhle na letiště. A tam jsou dva vjezdy, je tam pouštěcí závora, jo. A jeden ruský občan tak. Přijel s Mercedesem, s tím SUVčkem. Aha. A úplně bezostyšně, bez problému, zůstal stát za tou závorou, všichni na něho troubili a borec si tam nakládal bez problému 5-6 minut svoje zavazadla, asi o 4 lidí.
arogance neskutečná. Tohle tohle chování těchto občanů Ruska já mám tady vyvolává, rozumíš mi? Jasně, proto existuje spoustu Čechů, kteří jsou naštvaní k Rusům, jo? Я, богожел, стыдимся за таких общану Руска, як промовил тетька, о котором тетька промовил. Но то есть у людей такие не мои жадних о себе ведоми, они мои пенезы, они мои всехно. Не мои праве то себе ведоми наопак. Йо, я то себе ведоми наопак. То иде не от духа, як джив то было, всехно шло за сердце от віри. Сме уж о том бавили, же словане со такой моц сильный народ, сильный духом. Духом народ. Мислим си, же určitě, же словане вždycky byli сильный духом. Вždycky byli, jo. А мели бы хом так, так ли зустать? Určitě. То маешь розгодне правду. Takže я сам ти хотел jenom říct, že nebo takhle. Хотел сам вам říct, že ано на одной стороне tady máme občany Ruské federace, kteří tady v naší zemi žijí a chovají se, když to řeknu, takovým slušným způsobem hodně hloupě. A pak tady vidíte mého přítele Alexe, který přijel z Ruska, z Moskvy, a má na to ten názor, že se tohle z toho chování i jemu samotnému nelíbí. Jo, moc se mi to nelíbí. Ale co já můžu s tím udělat? Bohužel lidi existují, který nemá ve hlavě nic, no, oni má třeba peníze a ano, je to peníze. Žrádlo a co ještě. Peníze a moc. Peníze tak, a moc, tak. No. Zkrátka, ne všichni pro Boha jsou stejní. Nemůžete všechny prostě, ať už jakýkoliv, jak z jakéhokoliv národa, házet všechny všude, lidi jo. Do stejného pytle. Jo. Tak, tak. No a naopak, já se tě zeptám, nějaká tvoje, dejme tomu špatná zkušenost, z občany České republiky? Jo, měl jsem takový špatný příběh ve Praze 3. Šli jsme s manželkou a synem, kterému bylo tehdy 5 let, a objednali si polívku dní. Takže šli se do restaurace? Da, šli jsme do restaurace, objednali jsme polívku dní. Jo? A když nám to přinesli, tak ochutnali jsme to a uviděli, že je tam naplivano. Takže nám naplivali do polívky prostě proto, že jsme bavili v ruštině. Já ještě nebavil, já neznal vůbec češtinu jako. No. Takže já vzpomínal jsem na to celý rok a toto chování mě také moc naštvalo. Jo. Takže, ale já znám, že existují lidi špatní. А люди ины яко то иде таковая борьба. Pardon. То иде таковая валка мезы злем добрым. Промените ме моя чештина, не доконала я. Я сам самоука, и что мусим жить, же я не працую сам тады. Я не мам жадного поволени, яко я не мам працовний визум, а не потребую то. Їздимо сам іном як туристи, а маємо таку можливість бути тоді, а втратити свої пенізи іном... Утратити свої пенізи, ну, ясні, стихапите мені, ну. Іном 90 днів полуліті можемо тоді бути, а того нам уповні стачі. Не сме емігранти, не потребуємо жодних соціальних давок. Я працюю цілий рік, щоб потім сме могли прийти. Добре, так я си тому добре розумім, так ти сеш тоді, дайме тому, на туристи. Туристický vízum, seš tady na těch 90 dní a pracuješ jako nějaký analytik, počítače, nebo... Já mám dva vzdělání, první je to vysokoškolské vzdělání, já jsem psycholog a učitel psychologie, ale pracuju více jako na druhé vzdělání. Mám technické vzdělání, já jsem specialist na počítačové technologie. Takže IT. ITák jsem, jo. А таки делаем вебовые странки, делаем рекламу, также можу то делать тады, на далку. На далку. А никто до меня не потребует жадных поволений. Я таки не потребую на то. Ну. Также то є такой смысл, же с полсту русу, а таки украинцу, которые пришли сам до вас, до вашего стату, а тетька они сиди, працуй, нецо делай, але они мають ніякі соціальні давки, кволі ним
Čechy pracovali jako, tak tato stejná situace jako s těmi muslimskými migrantami, kteří přicházejí do Evropské unie. Já to, takového bohužel já neviděl na začátku 2000-tych. Na začátku let 2000. Jo, jo, na začátku let 2000. Hodně jsem cestoval přes Evropu, ještě neexistovala Evropská unie. No. Ne, ale no, trochu, ona existovala, to bylo, ale trochu dřív, jo. Jasně, ona existovala, ale dejme tomu, že střední Evropa nebyla součástí Evropské unie. Já jenom mluvím to jako příklad, že na začátku 2000-tych letech Evropa byla pro mě více zajímavá, jako já měl, různorodá. Byla pro tebe zajímavá, protože dejme tomu každý furt. Protože nebylo takového tlaka politické systémy, neměli jste tady takovou propagandu proti Ruska. Jo, takhle. Smějšte, měli spoustu potravin od vás. Ano, takže dejme tomu, že ano, já už vím, kam míříš, že vlastně než jsme byli před vstupem do Evropské unie, tak víceméně ta spolupráce mezi Českou republikou víceméně, a Ruskem byla daleko, ano, víc existovala, byla víc provázanější. Fakt, no. Ano. A teď máme propagandu z jedné strany a z druhé strany, ale co můžou lidi s tím udělat? Musíme být, tak, musíme ano. být, od počátku každý člověk musí být člověkem, ani Němcem, nebo Polácem a tak dále. No. Takže já mám zkušenost a špatnou a dobrou, takže nemůžu všechno do jedné pytle dát. To je, jak jsme říkali. V každém národě jsou lidé, kteří jsou dobří, slušní a A existují takové, jak říkal se dneska, který přijel, já tomu říkám turist na jeden den, jako, který přijel do České republiky a promiňte, něco udělal tady špatného, jako nasral lidem, já promiňte moje češtinu, no a odjel. Takže existují ještě takové jako SME, my máme malý dom ve vesnici, a snažíme se pochopit váš styl života, vaše historie. Já znám spoustu zajímavých příběhů. Máte hrdinu jako Jan Žižka, jak Svoboda. Ludvík Svoboda, jasně. Jo, četli jsme Fučika, Gašek, taky moc známý. Hašek, ano, ano, takže máme spoustu takových věcí, které nás mohly by spojovat. Ale to, co se děje teďka, to nás rozděluje úplně. Určitě, protože a bohužel. Ano, máš rozhodně pravdu v tom, že dneska ta propaganda, která, to je propaganda politická, doslova do písmene, protože to nevytváří běžní občané, ty na tohle to nemají, jak bych řekl, takzvané pomýšlení na tyhle ty věci. My nejsme lidé, kteří, nebo lidé všeobecně o politiku se radši nezajímají, než aby se do toho nějakým způsobem aktivně zapojovali. Takže máš pravdu v tom, že ta propaganda, prostě, která na nás působí, je špatně. A že lidé vlastně, kteří, my nejsme politici, jsme občané, takže bychom vlastně měli se my spojovat bez ohledu na to, co nám někdo takzvaně chce vykládat. Jo, jo. Rozumím tomu. Ty jsi říkal, že jsi založil nějaké stránky. No, jako to je to takový vlastní můj projekt, který se jmenuje euroautotest.ru. Ještě jednou. Euroautotest.ru. Jo, a tam já napsal, že naše národy jsou, musí být spolu, jako, a já můžu ukázat, že Češi a Poláci, a my jedeme přes Polsko, přes Bělorusko a tak dál. Já můžu říct, že někteří lidi. No, Poláci taky zrovna dvakrát asi Rusko nemilují. No jo, ale já nevím, co se stalo v poslední době. Dřív jsme cestovali hodně, 7x už jsme jezdili přes Polsko.
Takže ponikdy měli jsme tam takové problémy, kdy, no například na silnici na, do, někdo tlačil se zadu do mě. Jasně, protože že já mám, jel zpomalu, takže on ti tlačil jo, takzvaně na zadek. No, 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 no. Protože já mám ruský SPZ, tak je vlajku ruská. Ano. A to na některých to, to má... No, ono to působí jak muleta na bejka. Jo, zvaně. Jako na bejka, máš prostě, přečetl si moje myšlenky, no vidíš. Bohužel já ještě neumím češtinu, no dobře, ale můžeš mi pomoct s tím. No. Takže já udělal takové stránky a koupil některé zboží, takové konkrétně jako z Ruska, to, mm-hmm. to matryošky, tam talířky například, já takové spoustu pohlednic a tak dál. A napsal tam, že pokud můžete mi pomoct nějak, já můžu udělat některé sociální experimenty a jet dál do Německa, Francouzska a tak dál. No, toto to, to mohla být taková pomoc, a já by na spadky mohl tyhle věci, tyhle zboží darovat jako. Uh-huh. Pokud někdo mi mohl by jich poslat, například tam 200-300 korun, já mohl poslat matryošku, která tady bude stojit v Praze třeba tisíc, to je hezky, no. A já to prostě koupil, to není jako obchod. Já tomu rozumím, to není obchod, ano. Jenom já daruji jako spáteční. Ano, ty chceš takový... prostě dostat tu, za to, co jsi to koupil, tak to vlastně prodáváš. Jo. Že na tom nemáš zisk. A vlastně tohle to chceš, aby sloužilo jakoby k propojení. K propojení a seznámení s novými lidmi. Jasně, jasně. Takže to nejde jako, já nemám spoustu příspěvků, někdo mě pomohl, jo, ale zůstalo se u mě spoustu takových věcí, které jsem přivezl sem, ale oni jsou, jdou jako dárky teďka. Uh-huh. To mě pomáhá setkat se s novými lidmi, to mě pomáhá jako... Zkrátka navazovat nové přátelství. Jo, jo, spíše tak. То есть я взаимовый эмоц, нас позвали в летос 15 людей до своих вестниц а мест, чтобы их смех 15 людей. 15 людей. А, богужел, мы не стигли еще половин. Пулку, даже не всех не стигли обед. Йо, а некоторых мы стигли увидели. Навштивить, но. Навштивили мы. А то есть он просто такой нагерные люди, которые сол не яко прорусские, они сол человечные. Сол так звание эмпатичные, а сол приятельские. Приятельские, да. Угу. Так же, теперь я могу цестовать через целую Чешскую Республику, могу все зустать у своих приятелей, а все научить троху еще чештины. То, что я беру от вас, то это ином тен язык ваш. Я не потребую пенес от чеху, от словаку, ином ваших истории, научиться вашему языку, чтобы хом сме могли тады стравить час еще. Деш власне таковим прикладом. Chceš být takovým příkladem pro ty ostatní. Jo, a proč ne? Proč jo, ne? Jo, určitě. Jezdím autem, já nebojím se žít s pravdou, můžu... Protože já nejsem emigrant. Emigranty, oni jsou... Přijedou sem a no, sjednou... Emigrant rozhodně nejseš. Jo, to je jasný. No, já turist, já... Určitě se nemusíš tímto způsobem obhajovat, protože dneska v České republice si myslím si, že řada občanů už ví, víc než dobře, co to je imigrant. Mm-hmm. A to je člověk, který rozhodně nepřijede s tím, že by mě něco daroval. Jo, je to no, člověk, který... To je od srdce. Který přijíždí dneska do Evropy, nebo spíš ho někdo přiváží do Evropy. A dneska už ten systém, který tady někdo vybojoval, někdo si ho vybudoval, tak tady jo, imigrant ho zneužívá. To je nepochopitelné. Ty jsi člověk, který jsem přijel na turistický vízum, poznáváš náš kraj, poznáváš naši zem, seznamuješ se s lidmi, mluvíš s nimi, poznáváš naši kulturu. To si migrantem rozhodně nemusí, no, nic takového nesouvisí. Takže to se nemusíš vůbec takovýmhle způsobem obhajovat. No, budu žít pravdu, jak to ano, je. Jedna problema, jedna věc takový problémní, je to, že propaganda teďka jde a z naší strany také. Propaganda z ruské? Propaganda z ruské, že... V jakém směru? Že jste naši nepřítelé. Že my jsme nepřátelé. Jo, včetně Čechy a tak dál, protože jste... Mm-hmm.
V NATO? V NATO. Evropské unii. Jo, jo, je to problém. Já no, měl, je to problém. Já měl jsem jeden problém s jedné paní, do které přijeli jsme. A ona byla dobrá. Kupila nám syry, dala nám čaj, sedli jsme za stůl. Podebatovali. A pak ona mě přinesla a začala ukazovat fotku svého syna natovského, který bojuje v Syrii. Takže syna v armádě, který bojuje za NATO vlastně v Syrii. Jako proti nám. Tomu rozumím. Jo. Jasně. A to tento příběh byl moc takový nepříjemný. No, není to příjemný, to rozumím. Bohužel jsme museli nějak. Jasně, víceméně se rozloučit. Jo, rozloučit. Takže ano, takové ano. Případy také. No, dívej, já ti můžu říct, že nechci jako předjímat nebo říkat, že to je úplně pravdou, jako. Je to můj názor a myslím si, že v České republice sílí odpor proti NATO. Jako, já jsem o tom přesvědčen. Já když ti budu říkat svůj vlastní příklad, tak já jsem někdy ještě v roce 2014-15 se o politiku prakticky vůbec nezajímal. Jasně. Takže věci typu, jak funguje NATO nebo Evropská unie, já jsem to opravdu neznal a já jsem se tomu nevěnoval. Za ty 3 roky, co vlastně dělám tady, dá se říct, tu aktivistickou činnost, tak proto jsme se taky vlastně poznali, protože bys mě jinak nepoznal přes ty videa. Nikdy, tak, no. Tak dneska já tvrdím, že NATO, tento prý obranný pakt, není žádným obranným paktem a já tvrdím, že je to normální teroristická organizace. Stejně jako v Rusku, říkáme jsme to. No, ale ono to je, podle mě je to pravdou, protože teroristic organization. Já když se chci bavit o nějakých faktech a o nějakých důkazech, aby mě někdo řekl, já se ještě trošku teďka odbočím. Měli jsme tady prezidentské volby. Jo. A z těch, teď abych nekecal, z 9 kandidátů pouze 3 kandidáti, což byl pan prezident Miloš Zeman. A Drahoš? Ne. Pan Jiří Hynek a pan Petr Hanik. Tak tito 3 kandidáti byli jediní, kteří nekřičeli, že patříme na Západ. Musíte patřit sami sobě. Jako, tak, ne? Ano, máme být suverénním státem, to rozhodně. A máme být hrdým státem. Tak to musí taky, být. Taky máme být na co hrdí. Československo byl takový velký stát, že vidíš já vzpomínám to. A ty, to víš, ty to víš a spousta lidí na to tady dneska zapomněla. Ale já jsem chtěl říct to jinou věc. Jo. Chtěl jsem říct jinou věc. Tyto 3 lidé nehulákali, že patříme na Západ a že největší hrozbou pro Evropu je Rusko. Jo. Ti ostatní a propaganda tady v České republice tohle dělají. Oni dělají to, že z Ruska dělají největšího nepřítele Evropy, že Rusko chce rozpoutat válku, že Rusko je agresor. Jo? Já jsem tyhle ty věci, dřív jsem tomu říkám, nedával pozornost. A když mě toto někdo tvrdí a říká mě, Rusko je největší agresor a nebezpečí pro Evropu, tak já se jich ptám, já říkám, dejte mi jediný důkaz dneska v nějaké té novodobé historii, jak, kde Rusko napadlo kterou zemi. Furt chráníme jenom své vlastní hranice. No, ono, jako berme to tak, že to po Baltii, jsou tam konflikty, o kterých já nemůžu říct, že vím, co je pravdou, protože zase ta propaganda funguje tak, na jedné straně agresor Rusko, druhá strana to zase obrací, takže nedokážu přesně opravdu odhodnotit, kde ta pravda je. Člověk by musel jít do toho místa. Tam by se musel zeptat lidí na jejich názory. Ano. Ale i tam to bude zkreslený. Jo? Takže opět člověk musí vybírat a číst takzvaně mezi řádky. Každopádně, já když si vezmu ty holý fakta, tak já, když se tak s lidma bavím, tak říkám Rusko, agresor, říkám, kolik má základen Ruská federace po té Evropě nebo po světě. 5-4. No, jsou vlastně víceméně 2. Jo. Oficiálně jsou v Afghánistánu a v Syrii. Jo. No a když se bavím o Americe a o americké politice a NATO, tak to se nedá spočítat. Obklopili celý stát. Odhad je přes 730 základen po celém světě. Jo, a kolik peněz oni na to dávali? A toto mi stačí,
abych věděl, kdo je hrozbou pro ten svět. Jo. Ale bohužel propaganda v Česká televize, naše média nezdělují, Alexi, to, že normálnímu člověku to musí stačit, ale člověk, který má vymytý, vygumovaný mozek, ten nebude nic chtít. No, je to právě o tom, jestli ten člověk se opravdu informovat chce, a nebo věří. Nebo nechce. Ne, nechce, nebo prostě je línej. Je línej prostě línej, si no. ověřit ty informace, které dostává dneska v médiích. Dá si pár piv a i to tomu je, stačí. I tomu stačí. Yeah. Já jsem chtěl každopádně říct našim divákům, že tady vidíte, že nemůžete prostě hodnotit všechny lidi jednotlivých názorů nebo národů podle toho, že vy máte nějakou špatnou osobní zkušenost. Jsme mírumilovný národ. No tak, já si myslím, že z historie to dostatečně víc než známé. Rusko neprovedlo nějaké výpady takového rázu jako Amerika. Do Vietnamu, do Líbie, do Sýrie. Ano, je tady jeden rok, Alexi. A to je 68. Jo, tento příběh já už slyšel jako Rus spoustukrát. Mě řekli, že já jsem poslychal k sebe některé takové špatné slova, že já jsem okupant. Tak. Pak jsem stal fašistem a pak jsem byl ještě komunistem, ale já povím upřímně, že já nepatřím ani žádnému straně, žádné straně. Nejsi členem žádné politické strany. Já nejsem členem žádné politické strany. Já jenom pracuji s lidmi, jako, já se cítím jako psycholog, maximálně jako... Snažíš se dávat jako být víceméně o světu, když se s těma lidma bavíš o tom, jak to cítíš. Jo, teď jak do nás, do Moskvy, kdy už si lidi dozvěděli, že já dávám takové živé vysílání, že já ukazuju Moskvu, oni začali, některé z Čechů začali přijezdit, přijeli do Moskvy. K vám. Jo, já ukazuju jim, dělají jim takové vyléty. Takže ty seš něco i jakoby průvodce. Já jsem taky průvodce, no já znám dobře Moskvu, moje manželka zná 300 km od Moskvy. Jako okruh kolem okruh, 300 km od Moskvy. Jo, a já znám dobře Moskvu. No to je docela takže... hodně, teda velký okruh. No to je hodně. 300 km to je, když si to vezmete, tak to máte z Prahy prakticky až do Bratislavy. To je slušný okruh teda. No, Rusko je velký stát. Ano, Rusko balšoje. Rusie balšoje. No, ale já bych se chtěl vrátit k tomu 68. Jo. Jak ty to cítíš? Já necítím, já čtu. Uh-huh. Já čtu knihy, čtu gazet, jako... Časopisy, noviny. Časopisy, ano. Internet, no. A jsem zjistil jednu věc, že to povolali některé lidi, jako... Ještě jednou, co? Pozvali. Jako, že toto byla nějaký dopis do Ruska. Že to bylo na pozvání. Na pozvání. No... Počkej, tento pan se jmenoval Bilak. Ano, komunist. Ano. Jo, a tato smlouva byla jako záchrana pro celý svět, protože pokud bychom jsme neměli tento případ, tak jste už 25 let měli by tady ten bordel, který už máte teď. Dívej, já ti to promiňte řeknu. Moje ne, v pohodě. Já ti řeknu takhle. Vasil Bilak a tady tohle ten zvací list, ono to tak zvací úplně... List? No ano, zvací Aha. list, doslova do písmene. Tak z té historie, co se my tady známe, ono to zas tak úplně nebylo. Každopádně řekl jsi jednu věc, s kterou já dneska souhlasím. A to je to, že kdyby, to je to všechno takzvané, všechno zlé je pro něco dobré. A kdyby, a já pro Boha nechci toto schvalovat a nikdy to schvalovat nebudu, protože to byla okupace jo. suverénního státu. To rozhodně. Jo. To rozhodně. Ano, protože nějaký dopis, to více méněno je takový klišé, jo, aby prostě to vypadalo, že... ta ruská armáda, nebo vlastně ty armády Varšavské smlouvy sem byly pozvány. Ono to není pravdou. Jasný. To si myslím, to že může být to je propaganda. Na dlouhou debatu. Jo, Alexi, jasný. To je na dlouhou debatu, každopádně, protože kolem téhle události
je spousty a spousty podle mě polopravd, když ne přímo lží. Jo? Jo, každopádně tohle československý národ rozhodně ve své historii převážně bude brát jako okupaci suverénního státu. Vidím, no. Jo? Jiná věc je ta, že to teďka právě ještě, jak jsem už to chtěl zmínit, je to, co jsi řekl, a to, že ten bordel, a to se, ne, to je v pohodě, já se toho slova nebojím. Já to cítím stejně. Já dneska vidím tady tuhle věc, která nebyla určitě správná, tak díky téhle té věci my jsme víceméně uchráněni od toho 68. roku před tou šileností, která se děje teďka v té západní, jo, severní, ale i jižní Evropě, jo? Kdy vlastně to podhoubí, který se připravovalo na to, aby tam přišli tady ti imigranti, aby tam měli, prostě říkám, to podhoubí vlastně vytvořené, tak tady se to nestalo. Jo. Nestalo se to díky téhle z té špatné věci, jo? Mhm. Ale je tady to naše pořekadlo všechno, jak se to je, všechno špatné pro něco dobré, že jo? Mhm. Takže já se na to takhle dívám. Ale každopádně byla to okupace naší země a proto je tady, řekl bych, ta nevraživost mezi našimi národy. Jo? Jenže já se na to dívám ještě jinak. A to je to, že 68. byl 1968. A dneska je 2018. Stalin a Putin není jedno a totéž. Jo, a každý národ se nějak vyvíjí. Je potřeba nezapomínat samozřejmě na naši historii. Jo. Jako vůbec takovou. Pokud ty historii zapomněš, tak to bude opakovat. A bude to znovu přes držku. Ano. Říká se to tak, kdo zapomene svou historii, je nucený opakovat. Je nucený opakovat, jo. Je potřeba si z historie vzít ponaučení. Mně osobně se ta nevraživost mezi našimi národy nelíbí. Jo? Protože ta nevraživost nejenom mezi národy, ať už ruskýma národy České republiky, je vyvolávaná uměle. Uměle, jo. A stále se to propaguje a stále se to živí. Tohle je špatně. Lidi si to budou muset uvědomit, jinak to dobře nedopadne. Nedopadne, no. Tak. Takže já jsem proto, aby člověk si pamatoval. Musí si pamatovat tu historii. Je potřeba takzvaně dojít ke kořenům té historie a ke kořenům jednotlivých událostí. Je potřeba o nich vědět, mluvit o nich otevřeně a pravdivě. Ale to ještě neznamená, že když to bylo nespravedlné, takže není možné si takzvaně neodpustit. Mm-hmm. Jo? Protože je to historie. Jo. A nemůžeme tahat historii do budoucnosti. Ale nenavist nebuduj klid. No, teď to je, o tom mluvím právě, jo. Alexi. Takže já jsem prostě pro to, aby lidé, jak říkám, pamatovali si historii, ale netahali ji do budoucnosti. Jo, jasně. Pamatujme si to, ale neživme tu nenávist. Jo, protože to ničemu nepomůže. Ničemu nepomůže. Jenom budeš věřit, že něco špatného se děje a ty nic nemůžeš s tím udělat. Můžeš. Každý z nás může dělat klid kolem sobě. Mír. Mír. Jo. Ano. No s tím 68. rocem to třeba byla chyba. Od počátku já jsem si myslel, že to byla chyba. Teďka já uslyšel od některých Čechů, že to nebyla chyba. To je spoustu lidí, mě říkali. Já ti to řeknu prostě takhle, tady jsou doslova do písmene blázni, kteří tohle považují takzvaně za osvobození. Jo? Mm-hmm. To v žádném případě. Jo. To v žádném případě. Tak to určitě s tankami osvobození nepřijde. Tady bylo spoustu špatných věcí, byli tady mrtví lidé, ničil se tady majetek, byla tady spousta nespravedlnosti. To nemůže nikdo brát jako nějaké osvobození. Byla to špatná doba,
byla to špatná doba, bylo to, co se provedlo, bylo špatně, ale říkám, s ohledem na to, co se děje dneska, tak jak jsem řekl, všechno špatné pro něco dobré. Proto říkám, nesmíme na to zapomenout, jak určitě. Náš národ, tak váš národ. Jo, jo. Je potřeba, aby jsme se k tomu postavili prostě takzvaně čelem a řekli si, tak ano, tohle bylo špatně, jo. Ale dneska my se snažíme vyjít vlastně jakoby naproti. A odbudovat nový. Tak, a vybudovat nový vztah, nové přátelství. Protože když se člověk poučí, má to poznání, tak nevidím jediný důvod, který by měl bránit v tom, aby to přátelství opět nemohlo vzniknout. Jo, já taky nevidím žádný problém s tím. Takže přátelé, na závěr bych vám chtěl říci, že já jsem opravdu moc rád za Alexe, který mě kontaktoval, aby jsme se takto sešli. Moc jsem rád tomu taky. Tak, chtěl jsem vám říct prostě, že není možný prostě posuzovat všechno podle nějakého jednoho případu. Protože, jak jste slyšeli, tady ta zkušenost, kterou měl z jedné restaurace Alexej, to taky není nic moc dobrýho. Jo, ta naše vizitka, že vám někdo naplive do jídla, no myslím si, že by to se spoustě z nás asi nelíbilo. A myslím si, že jenom díky tady tomu zážitku zanevřít na všechny lidi v tom daném státě je hloupost. Takže já jsem pro, aby se lidé opravdu začali takzvaně více informovat. Dívat se kolem sebe, měli to srdce otevřené a to negativní, dejme tomu mít ho někde tady, ale nebrat to jako celek. A spíše se snažit pochopit. Spíše se snažit pochopit to, že pokud budeme tu nenávist tahat do budoucnosti, tak to zlo to nám poškodí. Nás poškodí. Nikdy nám to prospěšné nebude. Takže spíše to pozitivní se snažit v té věci toho přátelství dávat na venek. Nebát se toho. Přemýšlet o těch věcích, mít na paměti ty fakta, tu historii, ale říkám, nedávat to do té budoucnosti. Protože budoucnost nemůže být přece postavená na tom, že v historii udělal někdo něco špatného a to špatné přetrvává. Pokud druhá strana je ochotna přijít takzvaně s tou rukou na to podání a potřesení si na znamení přátelství, tak odmítnout to je prostě hloupost. Děkuji ti moc, kamaráde. Není děkuji za co. Moc. Přátelé, já se s vámi rozloučím. Děkuji ještě jednou Alexovi. A jeden za všichni, všichni za jednoho. Naschledanou.